Tak a nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je hejtman Jihočeského kraje Martin Kuba. Kdybyste to náhodou nevěděli, pan Martin Kuba je hvězda nedávných voleb, kdy zvítězil v Jihočeském kraji se 47,5% nebo kolik. 47,5%, což je takový číslo, že už na to není co říct. A vlastně jste dvě hvězdy, vy a ten pan Grolich na Jižní Moravě. Pravda. Ten má preferenční hlasu ještě víc než vy. A on má větší kraj, ono to těžko dožene, to je, když má dvakrát. Počkejte, nechte ho bej. No, on dobrý, má větší dobrý kraj, ale on taky kandidoval v koalici. Vy ne, že jo? To je pravda. Vy ne. A další věc je, že u vás je to ještě, teda u něj i u vás je kuriozní, že to je po tom, co už jste tu funkci dělali 4 roky. Ano. Protože tam je překvapivý získat takovou přízeň už po tom, co to děláte, protože u těch politiků je vždycky ohromná naděje a ta se pak odečítá při tom dalším. Fáze očekávání následuje fáze zklamání. No, zklamání. Tam je ta naděje, když ho neznáme, mohl by být konečně dobrý, pak se ukáže, ne, je to stejný a pak to jde dolů. Ale to není váš případ, to je docela kuriózní teda a obdivuhodný. Děkuju. A u vás ještě víc, protože já jsem si říkal, já jsem tady našel, to vás možná bude zajímat. Tady jsem našel, to je moje hobby, hledat některé novinářské poznatky a tohle možná není ani úplně novinář, nebo je to nějaký takový plátek. No. A ten to píše takhle. Jihočeského hejtmana zvolil především Martin Kuba sám. Jo? A hned jsem si řekl, podívejme. Píše to Michal Hořejší, já mám rád jména. Drtivý úspěch Martina Kuby v Jihočeském kraji vyplynul z jeho kontroly nad institucemi, médii a celou regionální agendou. Značkou Jihočeská ODS umně odhodil svou temnou minulost a tváří se, že politika je jen operativním řešením problémů. Martin Kuba sám sebe prezentuje především jako muže, kterého nic nerozhází. No, vidím. Takže, no, počkejte, já jsem si teda tohle... No, mám myšlenku. Mám myšlenku, ale mě tam zaujalo, já jsem si říkal, takže tady mě zaujalo, odhodil svou temnou minulost. Tak jsem si říkal, že se na tu vaši minulost podívám. A tak vy jste dlouholetý člen ODS, asi 20 let nebo kolik, že jo? Tak nějak asi si myslím. No, tak jsem si říkal, to by bylo, abych tam nenašel něco. A já jsem hledal teda hodně a vždycky ty informace byly, že možná, nebo že by to, a pak často tam bylo, s kým se stýkáte. Bylo vidět, že mluvil s Jardou, taky se stýká s Fandou. Teď do toho vy tam máte to Jihočeské tajemství, to je taky ohromný, ta hluboká, pan Dlouhý. O tom vždycky čtu, že to je jako člověk, který řídí vlastně celou ODS a to, ale nemůžu najít ty zločiny, lépe řečeno důkazy. Já jsem zase Fanda na důkazy a vy jste byl v teplárnách a vy taky podnikáte, že jo? A říkal jsem si, kurva, fix něco musím najít. Nepomohl byste mi? Samozřejmě rád, ale ono to tak je, protože já v té politice jsem dost dlouho a už jsem si zvyk na to, že vždycky, když jako nezapadáte do nějakého modelu, který ty politici jako mají rádi, tak se použije temné síly, nebo on se s někým potkal, nebo s někým mluvil. A je to věc, která jako už mě nechává klidnou. Z začátku mě to trochu jako štvalo, ale vlastně už jsem si jako na to nějak zvyk. A teď to bylo no, stejný, protože vlastně, když jsme se koukali na kandidaturu Pirátů, tak ty zasměli, nevím, jestli jste to viděl, takový ten klip, jak vyskočili někde z té vesmírny. Ne, já se těm volebním kampaním snažím vyhnout. Já taky.
ale týhle jsem se nevyhnul a tam svítili nějak baterkama a říkali, dojděte si posvítit na všechny ty kmotry. Ano, kmotři to no, vás říkají často. To je vždycky, kmotři přijdou. Vždycky, když už se neví, co by se jako vyndalo, tak se vyndají kmotři. Teď třeba, jak se odvolal pan ministr Bartoš, tak rychle se nevědělo, co, tak se řeklo, když oni volali tomu premiérovi ty kmotři. Takže už jsem se s tím nějak jako zžil. No, no ale tady jsem viděl, že se to pak vyvrátilo, že žádná schůzka nebyla, dokonce to vyvrátili pan premiér, myslím. No. Ale první verze byla, že kmotři zavolali, jak to má být. A tak já jsem měl takový pocit, že ty jižní Čechy z hlediska ODS jsou takový jako řídící centrum, takový hlavní stát. No. Odkud se to řídí, ale na to to nevypadá. Nevypadá to na to, no, ale... Nakoukal jsem se na tu vaší kampaň, kde vy máte plno těch videí a tak dále, ale vlastně jsem pochopil, proč vás lidi volej, protože tam je vlastně samý konkrétní, co budete dělat, nebo co se dělalo a tak dále. Je to vlastně, dá se říct, proto tady ten novinář se zmiňuje, je to vrcholně organizační schéma, co se v tom kraji děje. U vás je to zajímavý o to, že vy jste byl ministr, že jo? No, já v podstatě jsem si uvědomil, že když se mi povedlo vlastně uspět v těch volbách 2020, tam jsme ještě o kousek prohráli s ANO, že je to v podstatě jako příležitost ukázat, že když v té funkci sedím, takže jsem schopný tu práci dělat a vlastně odvádět jí dobře. A tvrdím, že politici nemají, a to mě dneska na té politice trochu štve, a je to vidět, že vlastně se dneska trochu kandidujte, volte mě, aby tam nebyl ten druhej. Vás musela volit ohromné množství lidí, který odezvu vůbec nevolej. To si myslím, že na tom bylo vidět. Oni to teda neradi na centrále slyšeli, když jsem to říkal. A centrála ale... z vás vůbec není šťastná. Přitom no. Byste takovej zlatý slavík ODS, čo? No. A nějak na oslavu se nikomu nechtělo. Oni vám vyčítají často to, že pořád zdůrazňujete to jihočeský. To je pravda, no. Což si myslím, že je naprosto správný, ale... Protože vztah k tomu regionu je vždycky důležitý. To přece neznamená, že nenávidím ostatní kraje. No a když jsem tady, no tak proč bych jako se nezaobíral především tím krajem, ne? To tak je. Navíc my teda, a nevím, jestli to tady v Praze úplně jako... My to tady máme po jednotlivých částech. Máte, jo, jo. Tak my budete rozumět. Praha 6, Praha 5 a tak. A vy jste? Já jsem Praha 5, 7. Jo? 7 jsem se narodil, 5 žiju. A jak je oslovujete? Já jim říkám milí jeho Češi. Jak to říkáte u vás? Milí no, nazdar, nazdar. Nazdar. Tady... A to říkají i na pětce, ale ne? Ale jeho Češi byli vždycky takovýhle patrioti, bych řekl. No. Oni teda komunisti to zneužívali, takže vždycky psali dědicové revolučních tradic národa a tvářili se, že jste všichni husiti. Jo, jo. Mě říkal, já tam byl odsouzený v táboře, takže já ten vztah mám rezervovaný. Za útok na veřejného činitele, takže... Ale ten můj právník mě říkal, odvolávat se nebudem, to bychom šli do Budějovic a tam chodí k soudu v drátěných košilích. Ne, ale to je taky... u nás páchal takovýhle nepředlo, že? Páchal tam dělal pořádek, no. Jo, jo. Takhle, já jsem vám tam čistil vzduch. Jo, no, jo, to je dobrý. Ne, ale tak to byla taková naše nehoda v komunismu, ale je pravda... Že ty se tvářili komunisti, že odtam tu tě husitství a revoluční tradice a tak dále. Ale patriotismus silnej tam byl vždycky, což si myslím, že je v pořádku a všude, kde je silný patriotismus, tak je to většinou i vidět pozitivně. Jo, je to hezký. Ty jeho Češi opravdu do toho kraje patří. Vlastně, jakoby, oni si, tam je to cítit, že si ty rodiny předávají ty statky z generace na generaci. Prostě opravdu, když řeknete, že jste jeho Čech a mluvíte k ním, tak ty lidi se tak jako cítí bejt, což ne všude. No to by mě nevím. Mně přijde spíš hnusný, že jsou někdy hnusný k Pražákům. Jo, takhle to máte, jo, to cítíte. No tak... A kdy jste tam byl u nás naposled? To je taká tam od té doby, co jste jsem tam měl ty soudy, tak... Ale já jsem tam začal, že jsem s holkou, ta byla ve okně, asi táta, taky bývalej majitel statku, a to byl komunismus. A uprostřed toho hovoru jsem viděl, že on nějakou šálou táhne dozadu, aby se mnou ani nemluvila z toho okna. Jo. No, tak jsme se pak sešli u nich na dvorku, ale jako bylo to velmi vyostřený na tu Prahu, ale tak to bylo v komunismu vůbec. No, to přijďte někdy, to už se zlepšilo výrazně. Ale já tam jezdím. Jo, no. Jo. Ale druhá věc je, podívejte, tak vy jedete do Prahy kvůli čemu? Že potřebujete tady kvůli dálnici nějaký investiční schvalování nebo projekty nebo co? No, já spíš potřebuju, aby vlastně, když to ŘSD, tak ty silnice, které máte v tom kraji, tak některé jsou silnice, které vlastní stát, takový ty dálnice a první třídy.
a ty já stavět nemůžu z krajských peněz. Ano. Takže potřebuji uchopit pana ministra Kupku a říct mu, hele, tady už čekají ty sedlici. No a tak dobře, tak vy přijedete do Prahy, řeknete, nebo domluvíte se s panem ministrem, že byste se tady stavil. Přijdete, řeknete, ahoj Luďane, nebo jak on se jmenuje, no, jak se s tím jmenuje, on je ODS. On je Martin, tak. Martin, čau, Máťo, jo, tak vy jste, no, Martinové, ahoj. Máťo, co ty, Máťo, dobře. A tohle. A kolik potřebuješ, Máťo? No a vy řeknete, no. Máťo, budeš se divit, je to 300. No. A jedu domů. A on řekne, no tak v pondělí to máš vyřízený. No, no, no. A jedete domů. No, takhle nějak to proběhne. No, tak. No, a nebo máte nějakou jinou verzi ještě? Ne, ne, ono to v podstatě je takhle. Ne, je strašně... Kurva, já tam nemám jmenovce žádný. To je pravda, no. Za kterým byste Honzo vzajel, no. No, že by ho... Jeníku, pojď sem, co potřebuje. Je, taky ho, no, Honzo, Honzo. A vy ještě máte to Jihočech a ono pak každý, kde je mimo pražský, tak se tak trošku semknou v té Praze. Ten Pražák to má trošku těžší, protože je to v Praze, že jo, tak tady není se s kým semknout. To je pravda. No, ale dobře, tak vy jedete vyjednávat kvůli penězům na nějakou takovouhle stavbu, nebo no, obchvat. No, no, nebo... Jo. No a tady musíte dát nějaký papíry, oni vám řeknou, jak to vypadá. Ne, tak on se ten projekt se připravuje vlastně na krajském ředitelství silnic a dálnic, což je pracoviště toho ministerstva, který je v kraji. Tam je důležitý, že ten hejtman vlastně musí být připravený na to, co ono totiž jako... Už sehnat ty prachy na tu stavbu a začít jí stavět je nakonec to nejjednodušší. Co je dneska nejtěžší? Říct, že... Tady tudy povede ta silnice, to je v územním plánu, pak se se všema domluvit, že od nich vykoupíte ty pozemky, zhádat se se všema těma, který vám je nechtějí prodat, vymýšlí si se všema těma odpůrcema ekologickýma, který zjistí, ježiš, tady žije střevlík, nebo tady žije to je šílený. A to se dělá tak, že máte střevlíka. Přesně tak. A když se to začne chystat, přinesete svýho tak řekne, no. Ale ta druhá možnost je, že se s váma sejdu večer ve vinárně a řeknu, zítra tam objevím tohle kočičku, anebo se nějak domluvím. No, no. Já vám ho za pár... Dneska, když máte vlastního střevníka, s tím se dá dělat jako divy, no. Normálně. Kulhavá žába ideální. No, no, no. No, protože se tady stavělo, tak kulhá. No, no, jasný. No. A ještě to psychicky těžko snáší. Ještě to těžko snáší, no, teď ona už... Takže takhle, no, a to je nejsložitější dneska vyřešit kulhavý žáby, střevlíky. A samozřejmě, teď, jak se diskutovalo o té digitalizaci, která se teda úplně nepovedla, tak já jsem se všem snažil říct, hele, digitalizace je jako fajn, ale dokud nevyřešíme jako střevlíky a žáby, tak to nezrychlíme. To není proto, že by to bylo buď v počítači, nebo to leželo na papíře na stole. To je proto, že se do toho může odvolat jako úplně každý a ono to trvá 15 let a furt každý odvolání posuzuje tenhle ministr a další ministr. V tom je teda jakoby to stavební řízení hrozný. A pane Kubo, jak máte vy starý územní plán? Kde myslíte? Na kraji nebo na městě? Na kraji třeba. Na kraji. Na kraji. Kterýho roku ho máte, ten poslední? Tak my máme takový ten krajský větší územní plán, který se furt nějak aktualizuje a teď ho musíme převádět do těch nových standardů. A vlastně my do něj furt děláme nějaký aktualizace. No, no. No, z kterýho roku to je? Já nevím, kdyby ho schvalovali, to jste mě teď jako nachytal. Protože my pražský máme z roku 99. No tak vy ale v Praze už nestavíte, ne? My už tady toho necháváme. No, já mám moc... už to asi někoho tady u té digitalizace, tam já to beru, že se snažím na to zapomenout. No, to bych... Jako to je trochu jedno, jestli jste na sedmičce nebo na pětce, no, to se úplně na to vykašlat. No, totiž ještě tam, já myslím, že vy jste dospěli do stavu, že každý přijde a ten politik řekne, já změním územní plán. A to je vlastně celý jako náplň těch 4 let a pak přijde další a řekne, a já ho ještě vylepším nebo zhorším. Ale žádnej neudělej nakonec. No, a nestojí nic, to je jako kouzelný. Vy jste to v tomhle dohnali teda k dokonalosti, v tom jste... Jako... Přestaňte nás tady hanět a... Teď jste tam měli chvilku jako úspěch, teda vy jste tam s tou dopravou trošku pohli, my taky, ale obráceným směrem. Protože my se tady jako zastavíme teďko s tou dopravou, abychom se usebrali vnitřně a mohli o sobě chvíli přemýšlet. To potřebujete, no. My vlastně děláme takovou jogu v autech. Mm. Že sedíte a si říkáte, ne, mě to nesere, mě to nesere.
No. Já jsem se toho snažil dneska, jsem měl na nějakou schůzku tady. No, tak jste si pobyl u nás. No. Ale musím... Co jste všechno narajtoval autem? Snažil jsem se dojít týhletý formulace a nešlo mi. To je vidět, že jste víc jako natrénovaný. Ne, tak já v tom jsem. Pozor, ale já většinu roku žiju na venkově. Víc. Jo? Jo. Ale můžete jít na dovolenou jako hejtman. Teď jsem se vrátil. Teď jste se vrátil? Teď jsem se vrátil. Vy jste nedávno měl volby ještě. No právě a slíbil jsem, že po těch volbách a po těch povodních pojedeme na dovolenou a včera jsme přijeli. No jak dlouho jste byli na dovolenou? Na 7 dní. 7 dní, jo. No to je takový rozjezd jenom, ne? No tak ono víc toho asi nevymyslím, ale dobrý byli. Jo. No. Paní byla spokojená, paní je paní tady, byla, ne? Paní tady je, paní jo, dobrý tam večer, je a byla spokojená. Jo, no. Vypadá tak, no tak no, ona je zdvořilá, že? Jo, ona i kdyby nebyla spokojená, tak tady asi to nedá najevo. No to si myslím, no, říkám, že je zdvořilá. Na ten pořad ale... má ráda, tak chce tady. Jo, no tak je to inteligentní dáma, samozřejmě, ale... Ne, ale říkám si, ona je to někdy větší daň od té partnerky, než od toho chlapa. Ten chlap žije tím živlem práce, ale ta žena to má jako docela břemeno. To je pravda, no. To je pravda a je třeba jim za to poděkovat, no. Už jste to udělal? Udělal jsem to na povolebním večírku. Kdybyste byl tak hodný, já mohl to tady zopakovat. Že bych rád poděkoval svojí paní Denise, která tady sedí a usmívá se na nás, že to se mnou snáší a vydrží. Martin Kuba!